Tak jo, tak třeba tady uděláme takový hravý, jo? Tak já řeknu čepice nasadit. A to, co se použilo tvoje? Jak se takový, ahoj, vítáme vás představení televizních seriálů. Tak jo. Už jsme tady. Každopádně, my jsme si říkali, že bychom vám, třeba kdybyste tápali, doporučili nějaký knížky komiksový pod stromeček. Pro někoho, kdo má rád hry? Nebo si o ně řekněte sami, že jo, co se budete s někým dělit. To kupte se sami klidně. Kupte si, třeba. Diablo. To Diablo je dobrá koupě. Diablo, my děláme už docela dlouho komiksy navázané na hry od společnosti Blizzard, ale vlastně, jestli si dobře pamatuju, tak až na jednu výjimku, tak to bylo všechno World of Warcraft. A další výjimka je Diablo. Logicky v roce, kdy teda vyšla nová diablovská hra, 4. Tohle to je, myslím si, ten správný typ komiksu ke hře. Je to něco, co prostě rozpracovává ten lore, ten svět té hry, vypráví něco, co ve hře je naťuknutý, ale není v ní celkem logicky prostor to vypovědět celý. Tohle to je vlastně příběh, legenda o králi barbarů Bulkatosovi, o tom, co se vlastně dělo, než vznikla tahle ta rasa, kterou potom vidíme i v té vlastní hře. Je to jednohubka, to znamená příběh, který nemá žádný další pokračování, je v něm všechno od začátku až do konce, je tam spousta akce, přesně to sedí do toho diablovského světa, dostaneme pořádnou dávku emocí a jsou tam ty postavy, které známe ze hry. Co víc chtít? Pod stromeček. Super! No a já tady představím komiks, tady jsem si částečně vnutil, že o něm musím mluvit a že ho musím doporučit, protože jsem velkým fanouškem Warhammeru 40 000 a Horovy hereze. To už je druhá kniha, která vyšla u Marvelu a jsou to Sestry bitvy. Už se objevil Marneus Calgar, tohle je zaměřený na ženské bojovnice, ale zůstává tam všechno, co je pro tuto sérii typický, to znamená svět, ve kterém existuje pouze válka, nelítostné boje, mrtví na všech stranách v obrovských počtech, což je nejdůležitější. A hlavně je to o tom, že fanatismus je správný a zabíjet ve jménu císaře je to nejlepší, co se člověk může přihodit a po čem by měl toužit. Jo? A že naopak jako zemřít za císaře je prostě splnění vašich snů. A spoustu postav je vlastně hnaný pouze cílem, aby mohli dobře zemřít a aby mohli obětovat svůj život a dokázat, že něčemu jsou. Samozřejmě jsou to uzavřené příběhy, mají opět začátek a konec. To znamená, že s těmi postavami se rozloučíme dost často tragicky, ale jako někdy to i přežijou. Je to skvěle nakreslený, neuvěřitelně dynamický a jsou tam i zajímavé jako takové ty zprávy a informace ze světa Warhammeru. Máte tady různý jako rozkreslení, takže se dokážou chytit i čtenáři, kteří nemají s tímto světem žádnou zkušenost. Ale samozřejmě, pokud jste fanoušek Warhammeru, tak si to užijete ještě mnohem víc. A já tu mám další hru. Cyberpunk 2077. Hra nejdřív hrozně očekávaná, hypovaná, pak nějaký to zklamání a teď už zase... Teď už zase myslím docela jako že sklízí spíš pozitivní ohlasy, DLCčko se jim povedlo, byť zase jsou v něm nějaký bugy, ale oni je určitě vyřešej. Každopádně my vám můžeme slíbit, že v těch komiksech z tohohle světa žádný bugy nejsou. Každopádně komiksy, my už jsme jeden vydali, A Trauma Team se jmenoval, byl o těch vlastně akčních zachráncích, sanitácích. Těch komiksů existuje víc, všechny jsou vlastně příznačné tím, že je buď píšou přímo lidi z toho CD projektáckého týmu, to znamená přímo lidi ze scenaristického týmu hry, nebo přinejmenším mají k tomu hodně blízko, takže to perfektně zapadá do toho světa, ten svět to rozvíjí nějakým způsobem. A co je na téhle sérii, nebo sérii na těch komiksech milý, že jsou velice jako slušně nakreslený, střídej se tam různí autoři, každá ta knížka má jinýho autora, jeden je osobitější, jeden prostě třeba dynamičtější, ale vždycky je to dost kvalitní záležitost. Máš moje slovo, je komiks o tom, že vás minulost, zvlášť ta taková ta na hraně nebo až za hranou, vás vždycky dožene.
to, že už jste dávno v důchodu a je vám, já nevím, hlavní hrdince, bude něco kolem 80, si tak myslím. Jako, tak vypadá jako, staře. Vypadá staře. Velmi, velmi staře, tak to vůbec neznamená, že ta minulost jednou nezaklepe na dveře, hlavní hrdince zaklepe dost důrazně a nezbyde jí nic jiného, než si vzpomenout na starý návyky, naolejovat zbraně a vyrazit zpátky do Night City, aby vyřešila to, co načala před desítkama let. Je to takový ten příběh, který na začátku úplně nevypadá, a pak se to postupně rozbaluje, že člověk jako vidí, co všechno zatím je, co s čím souvisí. Je to podle mého určitě něco, co někdo ve vašem okolí, anebo vy sami uvítáte pod stromečkem. No a když mluvíme o tutovkách, tak tady máme dalšího zaklínače. Já jsem chtěl původně dát takhle, jako aby to správně, ale pozor, to je ten manga zaklínač. Je sice větší než obvyklá manga, ale je to manga. Jak u superhrdinů máme takový ty alternativní vesmíry, že jo, jak jsou prostě, kde je Peter Parker, je prostě, já nevím, je prasátko a tak, jo, nebo Spider-Man je prase, nebo naopak je složený pouze z pavouků. Tak tohle to je alternativní realita, ve který je zaklínač v Japonsku a bojuje s japonskými příšerami ve čtyřech krátkých příbězích, které jsou malovaný stylem, ve který spojuje, já nevím, Japonsko s Evropou, že ten styl je hodně evropský. A vlastně každý ten příběh je zaměřený na nějakou japonskou obludu, která je tam ve finále ještě popsaná, je tak krásný takový rozpis těch postav, co se objevují. A je tam i třeba vysvětlený, proč na té obrázku je tato věc, že to má smysl, že to není jen namalovaný jenom tak, ale že vlastně všechno má význam. Ten zaklínač podle toho, co je tam za věc, pozná, jestli příšera je hodná nebo zlá, nebo jaký má úmysly. Jo, takže to je jako velmi, velmi propracovaný. A samozřejmě to zaklínač, to znamená, že to schytává od života a pořád se snaží přijít na to, jestli je větší hajzl ta příšera, anebo ty lidi, co se ho najali. A obvykle to není zrovna jednoduché zjišťování a čeká ho hodně těžkých rozhodnutí. Tady skvělý zaklínač, rozhodně doporučujeme, jak pro fanoušky mangy, tak samozřejmě pro fanoušky zaklínače. A co když si z našich doporučení nevyberou? Tomu sice moc nevěřím, ale i kdyby, tak na našem e-shopu máme dárkové kupony. Tak tohle byly naše doporučení pod stromeček. A kromě toho, že zvažte, jestli je pořídit, tak sdílejte, doporučujte, lajkujte, a co byste mohli dělat? No ale vím, čtěte. Dívejte se na nás a tak.